nám právě odletěly labutě, já vás tady vítám na úvodní moderaci před prvním kolem. Jsme tady kousek od Karlova mostu a téma prvního kola budou novinky. Právě to tak trochu je symbolem ten Karlův most, který momentálně s minimem lidí. Každopádně, vítám vás tady u tohoto online kvízu, doufám, že bude první online kvíz v téhleté karanténě a taky poslední, že příště už se potkáme z očí do očí, tváří v tvář. A teď se pojďme říct, jak to bude probíhat. Je to velice jednoduché. Teď už bych měl být na chatu s kapitány jednotlivých mužstev, těm přijde link, ten link rozšíří mezi členy toho družstva, ti si to rozkliknou, uvidí všech šest otázek, podívají se na ty otázky a zhodnotí, co ví, co neví. Doporučoval bych se nejdřív podívat a až potom se spojit nějakým videokolem nebo jakkoliv, jaký komunikátor zvolíte, to je na vás. A tam se potom dohodnete, které nebo jaké odpovědi vypíšete či zaklikáte. Ale pozor, kliká pouze jeden a to kapitán. Ano, takže kapitán zakliká za tým po nějaké poradě a odešle formulář za první kolo. Pak nastoupí střeště v úvodním videu Michal, a ten nám řekne zase něco k tomu druhému kolu, které bude probíhat úplně stejně, akorát tentokrát to nebudou novinky, to symbolizuje ten Karlův most, méně lidí, takže novinky většinou bohužel teda koronavirus. A druhé kolo nám tedy osvětlí Michal. A chtěl jsem říct, jsme ready, víceméně můžeme vstát od těch šicích strojů, projít obývacím pokojem, prokličkovat mezi moukou, rýží, těstovinami, mlíkem a co já vím čím vším. Pokončkovat do koupelny, tam se pěkně umí ruce, umí displej, nejlépe ještě přenést i počítač, já nevím, vydezinfikovat klávesnici, aby jsme byli úplně totálně ready. Protože nejlepší pro toho kapitána je mít připravený počítač, kde vidí ten formulář, který zaklikává a být na tom kolu na mobilu. No a chtěl jsem říct poslední, za mnou pěkně romantické zákoutí, Vltava uhání tam tím směrem, ano, tam tím směrem k Mělníku, tam se sesouřečí, že jo, a potom šup dál do Rostu, kde se vlévá do Baltského moře, ale to je teď celkem jedno, jenom jsem chtěl osvětlit ten background, to naše krásné pozadí. Tady kolem mě holuby, kde jsou zvyklí, že je lidi krmí, jenže bohužel tentokrát je už pár týdnů, neřekl bych, že strádají, ale musí se spolehnout trošku víc sami na sebe, protože těch lidí tady tentokrát je daleko míň. Turistický ruch v Praze je na bodě nula. Ale to taky není špatné, nevím, jestli to úplně ekonomice to úplně neprospívá. Nebudu rozmazávat, takže přátelé, jsme připravení, vydezinfikované ruce, stali jsme od těch šicích strojů, takže já si myslím, že můžeme to nastartovat. A jak říká Aleš Háma, který myslím to řekl, kde domov můj v té soutěži, taky kvízová soutěž, a ten říká, každá epidemie jednou skončí, ale česko-čínské přátelství přetrvá. Jdeme na to.